Takže nazdar všichni, zdravím vás u pokračování dílu tvorby vody. Dneska si ukážeme, jak vytvořit potůček. Tentokrát to nebudeme dělat podle silikonu, ale podle modelových vln a vody, co jsme používali v minulém díle. Takže já to nebudu dlouho zdržovat, přeju vám hezkou podívanou a jdeme na to. Zde máme náš rybníček, teď si tady uděláme jakoby základ potůčku. Takže co na to budeme používat? Písek jemný, písek trošku hrubší, nějaký malinký kamínky do toho. Teď aktuálně uděláme to, že naneseme Herkules tam, kde má být potůček a začneme to postupně sypat. Takže já jdu na to. Takže dokončili jsme si základ potůčku pomocí písku, lepidla a nabarvení. A teď si vylejeme základní potůček. Už tady mám připravenou namíchanou vodu, stejně jako jsme dělali tady, akorát je čirá. A my vlastně vezmeme pipetku, následně vezmeme štětec a pomalinku a opatrně ten potůček vylejeme. Budeme dávat pozor na to, aby se nám to dostalo tam, kam chceme, a aby to moc nesteklo do téhle vody. Když to steče, nevadí, protože my to doladíme potom vlnkama. Takže promíchal jsem si vodu, nechal jsem ji už malinko teda zatuhnout, jo, aby mi nezatejkala úplně všude, jo, protože ona udělá takový efekt, že ona má tendenci se jakoby hodně rozlejt. Jinak neděste se, musel jsem si přisvítit, už nemůžu točit ve dne, takže teď budu videa takhle, že už budou nasvícený. Takže jdeme pomalu na to. Tak štětec jsme ani nepotřebovali, krásně se nám to rozlilo. Teďka v aktuální chvíli máme dvě možnosti. Ten potůček můžeme natonovat, jo, což znamená, že můžeme vzít pigmenty a tím pigmentem tam jakoby šáhnout a po směru proudu to vytvarovat. Takže už nám to proschlo, už ta voda je tam hezky vyrovnaná a my teď doděláme vlnky a zbytek detailů. Takže co na to budeme používat? Mám tu modelové vlny, které mi zaslal Fox model, a použijeme pigmenty, které jsme měli k té kalní vodě. Štětec a jdeme na to. Takže voda nám už uschla a teď si ukážeme, jak dodělat ten poslední detail, a to je peřeje vody. Takže my tady máme vodopádek, doděláme si pod něj peřeje a pomocí šlehaného tmelu zde doděláme i malinký stěření vody. Takže co na to budu používat? Šlehaný tmel, one time, štětec a v poslední řadě nějaký kalíšek na to, aby jsme to namíchali, a vodu na zředění. A jak se s tím pracuje? Vemu si trochu šlehaný tmel. Tak a nakápnu tam trošku vody. Tak a pomocí toho šlehaného tmelu uděláme peře. Asi na to špatně vidíte, že? Tak bude lepší, já si vás vemu sem dolů.
Takže máme hotovo, takhle to necháme zaschnout, ten šlehanej tmel pěkně stvrdne a potom doděláme další detaily. Takže to by pro tohle video bylo všechno. Já doufám, že vás nějakým způsobem inspirovalo a přivedlo k další práci ke zpracování potůčků nebo dioramat. V příštím videu si ukážeme, jak vytvořit vinětku, kterou vidíte tady, někde, tady, kterou jsem dělal naposled. Ukážu vám, jak na to, jak to vyřezat, jak to dělat, jak to nabarvit, až jak to finálně doladit. Takže se máte na co těšit, mějte se krásně. Děkuju vám za každou podporu, kterou mi dáváte, ať sdílením či lajkováním. Jsem za to rád. Zejména chci poděkovat Michalovi Dostálovi a Dětkovi Gazíkovi. Společně ještě se Zdeňkem Šeflem, s kterými jsem konzultoval tuhle vodu. Takže těm děkuju a těším se na vás u příštích videí. Přeju příjemný modelaření, mějte se nádherně a ahoj!